Děkuji, dobrý večer. Tak já samozřejmě gratuluju domácím, myslím si, že parádnímu výkonu. My jsme tady dneska působili špatně, my jsme hráli, řekněme, relativně dobrou první třetinu, kde jsme sice blbě začali, prohrávali jsme, ale utkání jsme otočili a myslím si, že jsme tam i nějakou šancičku měli, ale v závěru jsme udělali jednu chybu, soupeř vyrovnal a v poslední vteřině vlastně rozhodl se říct o utkání. Jo. To byl hodně, hodně těžká rána pro nás. Na začátku druhé třetiny, jsme samozřejmě chtěli, věděli jsme, že když budeme dobře plnit to, co jsme si řekli, že můžeme s domácíma hrát, ale bohužel hned v první minutě jsme dostali branku a pak už bylo na ledě, dá se říct, jedno mužstvo. Druhou třetinu jsme nějakým způsobem přestáli jenom s rozdílem dvou branek a přestože jsme si říkali, že musíme být trpěliví a že se může objevit nějaká šance, tak soupeř hned zase v první minutě utek a pak už se zápas, dá se říct, jenom dohrával pod jasnou dominancí domácího mužstva a my jsme neexistovali a dá se říct, že jsme tady v poslední třetině nevytvořili nic, kromě jedné šance, kterou jsme proměnili a dali jsme gola, ale jinak dá se říct, že hráči čekali na konec a bylo to špatný a to nás hrozně mrzí, že jsme ani nebojovali a špatný výkon. Tak dobrý večer. Já vždycky samozřejmě s kolegou někdy souhlasím a jak říkal, my jsme první třetinu věděli, že to nebude jednoduchý zápas, chtěli jsme potvrdit Znojmo to vítězství a Kolín do toho vstoupil od začátku jako do napadání, do těch věcí, který chtěl určitě. My jsme dali rychlej gól, ale potom to vyrovnání nebo to 1-2 ten stav nás malinko přibrzdil, ale měli jsme určitý štěstí, že jsme furčili zatím v té první třetině. Ty dva góly to otočili na naší stranu. Druhá třetina, paradoxně bych řekl, že to byla asi lepší herně třetina než ta třetí. A tam prostě bylo jenom ten jeden gól, kdy to bylo 4-2, tak jsme si řekli po druhé třetině, že chceme hrát bez toho, aby jsme nedostali gól. A to první střídání nakoplo celou tu třetinu do té produktivity a potom samozřejmě za stavu 7-2. Nechci říct dohrávání, ale je to o tom skóre a o tom, jak se ty dva týmy k tomu postaví. Takže my jsme rádi za vítězství a byl dneska dobrý výkon našeho týmu.